Nazdar, vás by zajímalo, jak ten stromek vypadá přes den. Přátelé, to vám můžu ukázat. Ten stromeček přes den vypadá takhle nějak. Je pravda, že ho ještě asi budu možná dokrášlovat, možná se na to ani nevykašlu, ale jde o to, řada z vás se ptala na jednu věc, proč ho dělám teď. Proč jsme ho dělali v pátek, proč jsme ho nedělali třeba v neděli. Jenom jednoduché vysvětlení, protože se bude v neděli na Nešpory v 6 večer spouštět. To znamená, že ho budu chtít natočit a to znamená, že ho také budu aktivovat. Takže v neděli v 6 večer ho budu spouštět na Nešpory, jelikož prostě dneska je sobota, dneska ještě není advent. Stromeček jsme umístili tu, ten přátelé, ten teď dělám leta. No a vy se na to můžete podívat, jak ten stromeček vypadá. Sněh sud padá, zvona zvone, srdca mládá, veselé se. A tebe by vlastně technicky zajímalo, kolika těch stromečků vlastně na té zahradě budu mít, přátelé. Budete se divit, u tutoho stromečku to neskončí. Ještě tady bude jeden a to bude hned průčelí u vrat. Teď začíná ta nejméně zábavná ta. Jdeme na to. Vysvětlení, jako tam ještě se mi to nelíbí. Ještě v tom vidím hajně dřívy problém. Ještě ne. Ještě to není ono, protože jsem zjistil, že ten stromek mu to nesníží dolů. To světlo. Tak to trošku ještě chce se organizovat. Tak nějak stejnoměrně prosvícenej. Víte, to jsou to krátké žárovky, ale to je to. No a teď bude k tomu, přátelé, jedna věc. A jelikož je tady uranový sklo u vrat, tak jsou tomu uranový kouličky, tak aspoň bude se co rozbíjet. A je hotovej. No a teď se ještě počká do večera, my, jak bude vypadat, až se to spustí ve tmě. Nicméně čeká ho to samý, co ten velký naproti. To znamená spouštění až, dejme tomu, na tu adventní neděli 6 večer. Zahraní kole, se rozsvítí oba dva, plus se rozsvítí girlandy tady na baráku. Takže teď budu čekat do večera a koukneme se, jak to vypadá právě, když je tma. No a přátelé, než se setmí na ten stromeček, tak tady se pokročuje v další akci. To znamená, na první advent by mělo být nějaký cukroví. A jelikož člověk neví nikdy, kdy kdo přijde a koho tím by si mohl obdarovat, tak se dělá takhle prostě základ. To znamená, na advent už máme vlastně na první adventní neděli. Máme cukroví, kdyby náhodou někdo přišel, tak aby mu bylo co dát. No a když někdo nepřijde, tak si to zdobne Šárka potom sama. Takže vidíte, že jsme ten čas ještě využili, ten čas, než se setmí, aby jsme se na ten stromeček mohli podívat. Takže tykon za chvíličku ten stromeček půjdu se podívat, ten chvíli se už se začalo smrákat a půjdu se podívat, jak to teda bude. No a vy si můžete tykon volizovat nad těma vosíma hnízdama. Tak jak vidíte, píplosové tma je, takže to půjdu zkusit hod pustit, no. Nedá se svítit, tak tykon zjistím, jak jsem to udělal, ty vole. Jestli jsme to udělali dobře, a možná si to budeme předělávat. Tak jen se ukáže. Sníh se snáší, jsou ho fůry,
děti řádí pod oknem. Jsou tu chvíle smíření. No a já teď půjdu pustit ještě ten druhej. Podíváme se na to, jak to ty symbioze vypadá. Takže jdu to pustit, jo? Blízcí se schází, lidé tančí, hudba zní. Je čas dárků, je čas na líbání, zní písně. A vidíte, a svítí oba. No, budeme rozdělat až zítra, takže taková malá zkouška, jak to bude vypadat. Takže přátelé, dneska jste viděli, jak probíhala naše sobota. Od vosích míst, od stavění toho druhého stromečku, po zkoušku toho hlavního stromečku, no a zítra je advent. No a Vánoce už můžu začít. Ptám se, proč jsou Vánoce tak krátký, chtěl bych mít je po celý rok. Ten stromeček asi nechám dneska možná svítit. No tak dneska, že ho si nechám a zítra se bude rozsvěcovat ten druhej, no. Takže zítra v 18 hodin bude rozsvícení obou stromků a celý tý výzdoby. A to už je opravdu ales, přátelé. Mějte se moc hezky, já se s vámi loučím. Ahoj Lukáš, čau.